Čus, čus. Vítejte u pátečního vánočního vlogu. Já se teď oblíkám už na autobus. Protože je prostě. A fakt mě hodně zajímalo, kam jsem dala čepici. No, anyways. No, já jsem dala tu hundu. Je 6.22. Za 10 minut přesně mi jede autobus. Ale tak za těch 5. Hovno, 6 bych chtěla vít. Ondra se chvilku právě vstal, protože mi odepsal. A takže se uvidíme pak. Čus. Čus. Je. Půzeme a já jsem tady stal. Jsem vyspát. A předím. No a za půl hodin se pojďme s nimi. Tohle jsou poprvé, co se ozývám před školou, actually. Je 7.16, měli jsme mít 7.10, že půjdu pro Ondru. A jako jsem nestihla, tak jsem opřela kvůli někam jinak, proč jsem... Měli se když tak ozvu pak. Papa, chutná? Chutná ti dneska? Chutná ti? Neslyším, ano? Mhm. Nemo. Kolika bude z 10 otevře pusu? Hodnotíš? No. Tento kebo, co máš právě pusat? 20. 20? Já taky. A proč 20? Protože byl dneska výjimečně dobrý. Byl výjimečně dobrý, že? Yes. Nahoru. Tak. Byl dopravě dobrý dneska, ale já už mám subjekt tady. Tady někde je. Schovatý. Obr oběd napravě popál svůj oběd. To si ukořistil u řeky. Takže s kýma se to bavím? Je mi zima. Je mi extrémně zima. Trochu teplo. No, já jsem se dneska moc neozvala, ani nevím, kdy jsem se naposledy, my jsme se ozývali u toho kebabu, já jsem dneska měla vystoupení, takže jsem jenom měla čas točit. Já jsem vyzvednout Ondru po škole, pak jsem na něj čekala 20 minut u něj na chodbě, než on se najedl u baráku. Potom jsme šli ven nějak, byli jsme v Albert, ne, to jsme byli ráno. Byli jsme v Bile, koupila jsem si tam Starbucks, takový. A pak jsem šla na to vystoupení a já teďka si to zapiju, jo, já teďka jdu na počítač a půjdu buď třeba si vlog a ona říká, že dorazí, ale už mi třeba hodinu neodepisuje a domů přišel kolem 8, to už je hodina a 3/4. Říkal, že půjde do sprchy a popovídat si s maminkou, no, tak asi se sprchuje díl. On hrozně se sprchuje dlouho, až je teplou vodu, on čabrá vodu úplně brutálně. Jeho taťka už na to nadával. Anyway, zítra přijede, aby se nahrála písničko, takže musím ještě trošku uklidit. Ale jinak tak, no, takže se uvidíme pak. Ahoj, já mám ještě rychlé rozloučení dneska. Mám hodinky na sobě. Je půl 11. 12. A já jsem aktuálně ve skladu rozkladu. Ve stavu rozkladu, kde mluvit neumím. Konec týdne, pátek, večer. Já se chystám právě tam do postel. Spát, učinout si. A tak. Takže, díky, že jste si dívali dneska. Můžete nechat like. Odběr, zvoneček zazvonit. Prostě nějaký komentář a uvidíme se příští pondělí. Mějte se krásně. Dobrou. Ok, já vím. Dneska to byla fakt slabota. Moc jsme netočili. Já jsem fakt neměla čas, já jsem fakt šla ze školy. Najedla jsem se. Šla jsem pro Ondru, ten doma jedl. Pak jsme byli chvilku venku. My jsme dělali kraviny a koupili jsme si sklaminky. A nějak nebylo v tom městě, kde chodí lidi jako čas ani příležitost natáčet. Hey, jo.
mělo to být v pátečním vlogu a taky to bude v pátečním vlogu, ale už to točím v sobotu, protože jsem to včera trošku zapomněla. Ale víte ten dáreček, co jsem ve čtvrtek ukazovala večer pro Ondru. Tím to včera zpěrali, já jsem se poměla, měla super. So, there I no. Some present for you. No, co to je? Chci to natočit, co to je? Já jsem chtěla totiž, tady ten obrázek zmenšit. No. A tak jsem ho chtěla nastříhat. Uh-huh. Že to slepím, až to je trošku menší a bylo to zároveň dobře. Uh-huh. Že jsem to debilně slepila, tak jsem to pak oblepila, co? A vypadám jak strašidla. Takže jsem to pak byla tisknout znovu, aby se tady nalepla normálně. Jasně, to je jako pěkný to. Že jo? No. Že se ti líbí dáreček, jak se ti líbí dáreček. Pěkný, velmi. Nahrávám cover, děcka. Tady to je ještě pěknější, jo, tady to. Takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, napsat něco hezkého do komentáře, sdílet toto video, můžete jít na náš Instagram či Discord server a vidíme se u dalších videí. Čau čau.